Čau kluci z Java klubu. Stavili jsme se po cestě z dovolený, 3 týdenní tady na Krucemburku. Chtěli jsme tady přespát, ale pak jsme se rozmysleli. Jedeme zpátky domů do garáže, protože v pondělí už jdu do práce, musím se dát dokupit trošku po těch 3 týdnech. Sejdeme se tady 22. Čau.